zdravím u dnešního videa. Já mám pocit, že jsem vás zdravila před strašně dlouhou dobou, protože prostě teď poslední dobou nebyl čas, bylo to všechno strašně hektický, do toho soutěže začalo být hezky, takže zahrada. A nějak jsem si říkala, Simčo, nestíháš. Ale přitom jsem věděla, že tady mám témata nebo videa, který vám chci rozhodně natočit a který chci, abych vám mohla prostě tady zpracovat. A hlavně i věci, které mě přišly, které jsem vám chtěla ukázat, takže jsem byla z toho taková nešťastná. Ale dneska je taková jedna z možností, kdy to stihnout, takže mě čeká dneska trošku delší šichta videová, ale nevadí, těším se na to. No a já jsem si říkala, že protože Žaja, moje milovaná Žaja, měla na Velikonoce, udělala nám krásný dárek, od 7 hodin, myslím od večera, do 9 to probíhalo, 50% slevu na cokoliv. Což si myslím, že ta 50 to je teda jako wow, to je fakt jako super a když už se to stane, tak není čas otálet, takže já jsem naběhla na Žaju, hnedka jsem to tam prohledávala, co chci pořídit do zásoby, nebo co nemám, co jsem dlouho neměla a tak dále. Martin si taky bral nějaký 4 produkty, který jsem mu tam brala. Takže nakonec, protože oni to mají omezený, že vlastně zásilkovnu můžete mít do 5 kil, tak jsem musela nakonec dělat 2 objednávky. Takže dorazily 2 balíky a říkala jsem si, že určitě vám chci natočit pro vás takovou inspiraci, co třeba na tý Žaje já beru, nebo co beru opakovaně, nebo co jsem teďka zkusila po delší době, nebo třeba úplně nově, takže jdeme na to. Tak, začneme tradičně u sprcháčů. Tentokrát jsem brala 3 sprchové gely. Jeden ovocný, krémový a potom můj úplně oblíbený, ten vám řeknu. Na tenhle ten mě vlastně i přivedl trošku Martin, protože ten ho chtěl taky a je to ta jahůdka a to je prostě úplně dokonalá vůně. To je krásná prostě vůně, pokud máte rádi ovocný, tak jahoda je prostě top. Potom jsem říkala Kájovi, jestli nechce nějaký čokoládový, tak samozřejmě tady kakaový máslo. To nám voní obom a hlavně teda Kájovi, protože ten miluje cokoliv, co je čokoládový, takže jsem mu brala tady čokoládový máslo, sprcháč. No a potom jsem neodolala a naběhla jsem na moji oblíbenou takovou jako letní sadu a to je ta sada Gdanskin, která naprosto nádherně voní. Ta vůně, to je prostě, to je vůně léta a prostě dovolený a prostě hezkých časů, nevím, jak to popsat, prostě je to krásná vůně, taková pro mě letní. A já vždycky se k tomu Gdanskin po nějaký době vracím, mám tam ještě jeden produkt od nich. A brala jsem si teda sprcháč, můžete to použít i jako pěnu, ale oni mají klasicky i pěnu do koupele, tu jsem teda odolala. Ale ten sprcháč je prostě úžasný, takže tady to můžu vřele doporučit, pokud jste ještě neskoušeli, to je naprosto nádherná vůně. No. Potom jsem chtěla i nějaký mýdlo na ruce, takže jsem vzala tady to pumpičkový klasiku. A je to grapefruit a green mint. Kaš. To je hezky voní. To je moc hezká vůně. Grepík a prostě jako máta, říkám to správně? Snad jo. Jo, je to prostě jako grapefruit a máta, takže taky takový svěží. Úplně na tady to teďka období, na to hezký počasí a tady to pumpičkový já mám ráda. Já jsem tenkrát měla ještě oblíbenou jednu vůni a já si teďka nemůžu vzpomenout, která to byla a to mě teda taky moc vonilo. Ale tyhle ty pumpičky jsou skvělý, takže na mytí rukou si myslím, že ideálka. Tak, potom jsem šla úplně jako totálka na jistotu. Asi je vám jasný, že jsem musela si vzít rozhodně i tyhle ty dvoufázový odličováky z kozí řady. Ale brala jsem rovnou 4, protože prostě vyšel na půlku, že jo? On jinak stojí 100, takže to by byly 400, tak jsou to 200. Krasavec. Krasavec a já už tam teďka jsem takhle na konci mýho aktuálního, takže tady mám do zásoby další 4. A miluju je, ale pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak to víte. Za mě je to fakt prostě nejlepší odličovák, co jsem kdy měla. Nepálí, není mastný, prostě skvěle odličuje, odličuje i jako dlouhotrvající make-up, náročný make-up, v rámci teďka třeba tancování, to jde prostě úplně jako nic. A prostě fakt jako za mě topka, no, takže vidíte, 4 kusy jsem rovnou brala. Tak, pak jsme teda u pleti, já jsem si tentokrát tady rozhodla zkusit něco, co jsem ještě neměla.
A to je kozí mléko pleťové plus tonik pro pleť suchou a se sklonným vrázkám. No tak to mě úplně neto, ale je to jako mlíko a tonikum dohromady. A to mě jako zaujalo, protože to jsem nikdy neskoušela a říkala jsem si, že by mě to fakt zajímalo, jaký to bude. A trošku mě to jako vlastně evokovalo tu moji oblíbenou micelárku od Garnieru, která je jako by micelárkou s tím hydratačním mlíkem. Takže jsem si říkala, že to moc ráda vyzkouším. Hezky to voní, je to taková ta typická prostě kozí řada vůně. A je to teda příjemný, je to takový... No, uvidíme, jak to bude fungovat na tý, jak se tomu říká, na tý houbičce, nebo na tom odličováku. Ale teda voní to krásně. Ta kozí řada má takovou jemnou, příjemnou vůni. Takže super. No, potom jsem si po delší době, a už jsem to již měla, vzala tady ten gelík. Je to z té řady Manuka Tree. Normalizující čistící gel pro mastnou a smíšenou pleť. Dokonale čistí pokožku, sklidňuje podrážení a začervenání. Hydratuje a zjemňuje pokožku. Já už jsem ho měla, ta Manuka není vůbec špatná, taky jako řada. A říkala jsem si, že gel se tady u mě nestratí, protože já mám vždycky jeden na té vaně, jeden mám klasicky na umyvadle. Takže jsem říkala, jo, beru. Pak jsem si vzala po dlouhý době tady tohleto sérum. A to je to ananasový. To je prostě úplně skvělý, opravdu výborný. Já teda jinak vždycky používám tady tyhlety. Oni jsou z té taky, buď kozí řady, nebo taky ten spa. A buď je to teda sérum, nebo jako mlíko. A je to strašně příjemný, takový jemná formulka, hydratační a skvěle to funguje. Já to mám moc ráda a už taky podle mě jsem na konci. No a tak jsem si tentokrát vzala tady tenhle ten ananasovej. Je to teda sérum na obličeji i krky, jestli se nepletu. A potřebuju to najít tady v češtině, jo. Ananasový sérum na obličeji a krk s kofeinem. Účinně revitalizuje, hydratuje a vyhlazuje pokožku, zanechává jemnou a vonavou. To je jasný. Aktivní složky. Výtažek z ananasu, kofein, hydratační kyselina, hyaluronová. A tohleto sérum naprosto nádherně voní totiž. A je takový krásný, hydratační, úplně... No, je jako super. Já ho mám hrozně ráda, takže se vždycky tak jako střídám to. Občas vezmu tady to buď kozí, anebo z té spařady, anebo tohle ananasový a já teda miluju tu vůni. No a když jsme u toho ananasu, tak já jsem rovnou tam vzala teďka na horký dny tu ananasovou mlhu, protože... To je prostě pecka. To chcete mít doma. Já jsem jeden čas, nebo měla jsem i právě z té řady Gdaňskin, a beru občas i ten ananas, protože prostě to, když dáte do ledničky, je mega vedro, nebo to máte v nějaký tý chladicí tašce někde, tak vás to neskutečně osvěží, je to prostě příjemný a já to miluju. Takže jsem brala prostě na horké dny i tady tu mlhu, no a prostě mám tady i to sérum ananasový, který taky krásně voní. Ta vůně je neskutečně příjemná a není to taková ta jako umělá vůně toho ananasu, je fakt jako... No, je to super, mám to hrozně ráda, takže tady ta vůně, ta řada, ta se jako povedla a jsem ráda, že to nebyla nějaká limitka a že vlastně, že jí má jako k dispozici furt, což mi přijde jako geniální. No, já jsem fakt brala od takový nějaký každý kategorie něco, jediný, co jsem nic nebrala na vlasy, protože to já prostě používám furt to stejný, ale vzala jsem tentokrát i duo takhle na zuby a vzala jsem pastu Mint Active, jestli se nepletu. A jo, je to Mint Perfect Active zubní pasta proti zubnímu kasu a je to taková leta modrá a já jsem k tomu vzala prostě rovnou i tuto ústní vodu, zase Mint Perfect Active ústní voda proti zubnímu kasu. Já jsem začala, já už neumím len kazu, ústní voda bez alkoholu s aminofluorem, fluorem a přírodním oxidem křemičitým proti zubnímu kasu pro každodenní použití od 6 let. Tak. Takže pokud chcete i něco zkusit na zuby od Joy, tak určitě můžete, protože tam mají různý typy tady těch na citlivý zuby, aby vám nekrvácely dásně na kazy a tak dále, takže určitě můžete juknout i tady na tu sekci. Tak jak už jsem říkala, že jsem brala v rámci Gdaňskin i krémík na ruce, nebo respektive ještě jiný produkt, a to jsem brala teda krém na ruce. A... Opět ta vůně. Ta vůně prostě, jestli jste nikdo neměli a nevyzkoušeli ještě řadu Gdaňskin,
Prosím vás, kupte si něco. Kupte si něco a zkuste to, protože ta vůně je prostě geniální. Mě to strašně voní. Fakt jako mě to úplně navozuje jako příjemnou letní atmosféru někde prostě na tý dovče. A my hlavně letos jedeme s klukama do Polska a jedeme ke Gdaňsku. Takže se moc těším, protože ten Gdaňsk je opravdu nádherný a hlavně, že já tam má obří výrobnu a prodejnu, takže my se těšíme i z tohohle hlediska, že tam zase budeme utrácet i nějakou kosmetiku. Takže určitě doporučuju zkusit tady tu řadu. Nádherně voní. No a pak tady mám teda ještě dva produktíky a v rámci léta. Já už jsem tenhle ten spray opalovací měla, je to jejich 50. Sun Lotion in Spray 50+, UVA, UVB, Very High Protection. Takže je to takový jako zbarvený do bílá, to mlíčko. Je to teda 50, já už jsem měla podle mě dvakrát nebo třikrát určitě, protože mě vyhovuje, že to je v tom spray. To je jako super. A jako funguje dobře, samozřejmě hold. Já už jsem to říkala tenkrát, já se jako spálím i s tou 50, to znamená, už bych se asi musela kupovat nějaký to pro batolata, asi 100 nebo nevím, ale funguje skvěle v rámci normálních podmínek, je jako ta 50 velice dobrá. No a pak jsem tam teda zkusila ještě vzít Jaya Matte ochranná kůra SPF 50, matující krém pro mastnou a smíšenou pleť. Vypadá to teda takhle ta krabička, je to teda jako matující krémík, který by měl být samozřejmě na pokožku, ideálně právě v období, kdy se pohybujete někde na sluníčku. Pokožka, která se snadno spálí nebo s pigmentovým zbarvením, což já teda úplně jako jo. Mastná a smíšená pleť náchylná k akné se sklonkem ke změnám barvy a pigmentovým skvrnám, doporučeno při dermatologické léčbě a po zákrocích estetické medicíny. Pro použití v extrémním slunečním počasí a je to pro lidi, kteří se aktivně věnují sportu. Jo, takže si myslím, že tohle je opravdu skvělý, že to je prostě jako krém na obličej v rámci opalování nebo prostě SPF-ko, který prostě je 50-kový a velice účinný. To znamená, pokud byste byli opravdu někde u moře a potřebujete se nějak namazat SPF-kem, tak tady tohleto by mělo být úplně jako super, plus ještě by mělo být matující, takže byste neměli mít takový ten pocit, že se lesknete jako kůlky. A vypadá to jako blbě, ale snad to bude dobrý, určitě to musím vyzkoušet, jak to bude fungovat a jestli to fakt bude mít takový jako efekt, že to zabrání úplně i nějakému jako extrémnímu, takovému tomu bodavému sluníčku, který vás pak spálí raz, dva. No a samozřejmě nemůžu zapomenout ani na to, že tam byly nějaký vzorečky, tím, že mi přišly dva balíky, tak jsem měla dva pytlíčky vzorečku, tak se koukneme ještě na vzorečky, které tam u toho byly. Tak, první vzoreček, to je tenhle ten Bronzing Body Lotion, takže bronzující tělový mlíko a je to s tím máslem kupuaku a máselné karité. Já miluju tuhle řadu, tak nádherně voní. Taky zase doporučuju, to už jsem taky měla spoustu věcí. A hele, tady máme sérum, to je vlastně ono. Jo, to je ono. Že až mi dojde, tak ještě můžu zkusit tady využít vzoreček. Potom, hele, a to je ono, Jaya Natural Care Face and Neck Serum, tak oni vědí, co já používám. Takže i vzoreček toho séra, který jsem měla před tady tím kozím. A tady je ještě to Anti-Wrinkle Serum Face and Neck, takže taky tady to Bohemia Baltic Bohome Spa. No a potom tady máme, co tady máme hezkého? Smoothing šampon, aha, argan, takže vzoreček takhle šamponu arganovýho. Potom je tady Lifting Solution Day Cream SPF 10, takže nízká jakoby ochrana, low protection tam mají. Potom BBčko Natural Tone a je to teda přírodní tón a je to 15 SPFko. Tak já úplně tady to moc nepoužívám, tak třeba někomu poraduju. Ach jo, podaruju. No a pak tady mám Sensitive Skin Firming Night Cream, takže takhle zase na citlivou pleť a je to hydratační, sklidňující a zpevňující emulze. Takže takovýhle krásný vzorečky. Mám teda radost, že se mi úplně jako
trefili tady těma krémičkama, který jsem už zkoušela a který používám a který kupuju, tak to ráda využiju, tak vzorečky jako určitě zvládnu a je to super. Můžete zase takhle zkusit něco novýho v rámci těch vzorečků a já to mám ráda, anebo to můžete někomu podarovat, dovíte, že to využije. No, takže to by bylo všecko. Schválně mi dejte vědět, jestli jste stihli a využili tu 50% slevu, protože já jsem na Instagramu dávala info, jak den předtím, tak ten daný den a dávala jsem tam pak i, že jsem fakt objednávala a mám na cestě dva balíčky. Takže dejte, když tak vědět, jestli jste ulovili něco a jestli ne, tak určitě, když tak doporučuju něco pak juknout v rámci nějakých zase akcí a i tak, kdyby akce nebyly, protože prostě žádná láska. A tady aspoň vidíte příkladem, že ať třeba mám nějakým způsobem se Žejou spolupráci, občas mi od nich přijde nějaký balíček, tak ale tohle je jako značka, kterou mám já ráda i sama o sobě a kupuju si ji i sama. Tohle jsem si normálně všechno kupovala za svý peníze, protože prostě mám tu Žeju velice ráda a jsou tam produkty, které prostě kupuju opakovaně. A si nedokážu představit prostě fungování bez ní v rámci nějaký kosmetický péče, na kterou jsem zvyklá a na produkty, které velice ráda používám. Takže Žeja. Tak já budu moc ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jak jste na tom byli s nákupem, nebo jestli je něco, co máte od Žeji třeba oblíbenýho. Nebo klidně i napište, že jste třeba ještě od Žeji nic neskoušeli a třeba jestli vás tohle nalákalo. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, takový klasicky holíčkový s nákupem z daný kosmetiky a já budu ráda, když mi dáte nějaký like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte a my se zase brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, pa pa.